Ahoj holky, vítám vás u nového videa. Já mám dneska ráno, úterý, myslím, že 26. května. A je to den, na který jsem už hrozně dlouho čekala a odpočítávala jsem dny, protože jsem se strašně těšila na dnešní výlet a dnešní návštěvu, kam se dneska chystám. A to je to, proč hlavně to video natáčím, že vám o tom chci říct. Dneska se chystám na vlasy do salonu Dlouhovláska. Možná, že už jste viděli nějaký mý předchozí videa, kde jsem říkala, že do tohle salonu pravidelně chodím. A konkrétně, myslím, že to bylo v lednu 2017, tak jsem tam byla úplně první, to jsem natáčela svoji recenzi z tohle salonu, kdy jsem tam byla prostě na té první návštěvě. A do tohle salonu chodím, jak asi víte, jestli salon Dlouhovláska znáte, na prodlužování vlasů nebo prodlužování zahuštění. A já mám svoje vlasy, nevím jestli od přírody, ale prostě mám je spíš tenký, slabší a takový hodně jemný. Takže nikdy svoje vlasy nebudu mít takový, abych prostě měla nějaký háro a takový hustý, pevný, pěkný. Takže jsem se rozhodla už před x letama, v tom roku 2017, jak jsem byla tý Dlouhovláska, to nebylo poprvé, protože už jsem předtím chodila i jinam na to prodlužování, zahušťování, ale už vlastně asi nějaký 4 roky, možná to bude i přes 4 roky, tak právě na to prodlužku zahušťování chodím a jsem s tím hrozně spokojená. A tohle to vlastně, takhle co vidíte nahoře, to jsou teďko moje víceméně vlasy a musím říct, že asi se mi v posledních letech spíš ještě zhoršily, protože jsem závodila v bikini a to je, jestli sledujete můj YouTube kanál a viděli jste nějaký videa třeba z mých příprav, tak obnáší to dietu, obnáší to tvrdý tréninky a v podstatě i vyčerpávání toho těla. A je to za účelem toho dostat se na nízký procento tuku pro ty závodní formy. A potom to tělo, když má méně energie, tak ji může méně produkovat i na takový ne tolik potřebný věci, jako je třeba růst vlasů, pevnost vlasů, výživa vlasů, to samý nechtů, kůže a další věcí. Takže v důsledku toho bych řekla, že se mi rozhodně ty vlasy zhoršily, stenčily, více mi lámou a trvá to další dobu, než se tohle dá do pořádku, než se zase ty vlasy víc obnoví, protože, jak víte, ty vlasy roste to dlouho a ještě jsem to nepozorovala, to zlepšení, zvlášť tím, že mám právě to prodlužko. Takže uvidím dneska, v jakém stavu ty moje vlásky budou, až mi dneska sundají ty pravinky, které mám. A já se tady nechci úplně rozkecávat, já jsem to neměla nějak naplánované, co vám chci říct, takže to říkám tak nějak spontánně, co mě napadá. Každopádně naposled jsem dlouho v lásce teďko byla na posunu pramínku v únoru a byla karanténa, takže nebylo možné prostě se do salonu dostat, takže se tam dostávám teďko, ale většinou tak nějak po těch 3 měsících chodím. Každopádně dneska jdu úplně na nový vlásky, protože tyhle ty mám už hodně dlouho. Naposled jsem byla na nových úplně nových před asi rokem a půl, 2 rokama možná. Ne, to možná přehání. Takže už jsou takový poničenější, navíc jsem tam dávala do toho nějakou barvu v průběhu a takový vypelichanější už, takže si chci nechat dát úplně nový hezký. Takže na to se strašně těším a zároveň i si chci nechat trošku nějaký nový střih, protože od minulého léta jsem si nechávala růst tohle. Jestli už mě sledujete nějakou dobu, tak víte, že já jsem prostě člověk, který miluje a nosí patku, protože to je něco, na co jsem zvykla už od svých 12 let a k mému tvaru hlavy, k tomu, jak mi rostou vlasy, tak prostě myslím si, že mi to sedí nejvíc, sluší mi to nejvíc, nebo já se v tom sama cítím nejvíc a nechat si tohle dorůst nebyl úplně dobrý tah, protože dělá mi to ještě takovou divnou vlnu tady a dívejte, jo, tady, co se mi to tady stáčí vždycky. Teď nemám právě umytý vlasy, protože když jdu ke kadeřinkovi, když si to vyfoukám, to ještě jakž to vypadá dobře, ale když mi to tady takhle nějak trčí, tak jsem z toho docela nešťastná, takže se těším, že si to zase nechám sestříhnout, prostě takhle toho čela, jak to mám ráda. No a uvidíme ještě, co tam dneska vymyslíme. Takže chtěla bych vám vlastně ukázat celou tu návštěvu v Dlouhovlásce, jak to tam probíhá, jaký vlasy si vyberu a
celkově prostě natočit vlog z mýho dnešního dne, když budu tam, protože strávím tam večer dnešního dne. Je tam skvělý, krásně se tam koně vždycky chová, já můžu tam pracovat na počítači nebo koukat na nějaký filmy, který tam pouštějí, takže je to vždycky příjemná návštěva a dneska vás navezmu sebou. Jo, jako přiložit to, jasně. Pokud nechcete být fakt takhle světlá v těch koncích, tak si myslím, že ten přilek bude asi dobrý. A potom se rozhodneme, co tam dáme. Oni všechny takovýhle ty vlásky, co tu mám, jsou takový jako tom to jsou... tomu, že jako když si to přiložím, tak prostě ono je to hezoučký. Mm-hmm. A k těm vašem prostě fakt to stačí trošičku. Můžu takhle jenom. Jasný. To máte víc teda různých nějakých. Jo, přesně tak. Já jako nevím, jestli... Já jsem vzal právě tmavší. Tohle to jsou ty světlejší. Tak co teda, bude se to mít tam nebo budeme barvit? Budeme barvit, budeme dát nějaký přelek. Zkusím nám takhle si rozdělat, jo? No, nebo... Přelek se nevíme, až to nás bude, takže jako... Tak záleží, jak mi to chytne na to, co tam mám, no. Tam nám jde o to, aby byly ty konečky trošku tmavší, ale jako dala bych to na to, aby se to trošku jakoby sjednotilo, protože tady to mám jako studený, tady je to teplejší, tady je to světlý, tak něco jakoby co to tak hezky. Takže takovýhle odstín jsme vybrali, taková teplejší hnědá a tohle jsou teda už ty dva nebo ještě nějaký ten světlejší? To jsou už ty dva tmavší a světlejší. Tuto jsou ty dva. A kdybych bylo málo, tak ještě můžu přemixovat. Mm-hmm. Možná tenhle stane takový hodně podobný. Už mám konečně svoji milovanou patku, krásně si střihnutou. A takovýhle háru jsem ještě nikdy neměla. 205 pramínků. Konečně jsem si našla čas, abych odpověděla na vaše otázky k prodlužku, protože právě dávala jsem vám do direktu otázku nebo možnost pro to, abyste mi psali vy otázky, co vás k tomu zajímá. Takže chci vytáhnout ty, které se nám nejčastěji opakovaly a říct vám k tomu moji zkušenost a informace, které já mám. Nejsem na to žádný odborník, takže berte to trošku s rezervou, možná třeba na některé ty části se dozvíte trošku odlišné odpovědi. Řeknu vám to tak, jak je to u mě z mojí zkušenosti s prodlouženýma vláskama a s mojí zkušenosti se salonem Dlouholáska. Takže první otázka, co tady mám? A co údržba vlasů? Jsou tomu potřeba nějaké speciální věci, kartáč a další? Tak co se týče česání, to se tady opakovalo, jak se to vlastně dělá, jestli si musím česat jenom ty dílky. Samozřejmě češu si vlasy i u hlavy, ale nemůžu si to dělat klasickým hřebenem nebo klasickým kartáčem, ale takovým tím, který má ty plastový měkký štětinky,
takovej ten Tangle Teaser se jmenuje, zda jsi to říkal správně, nebo prostě podobný, který nejsou třeba originál ta značka, ale na stejné bázi, víte co myslím, tak ten používám a můžete krásně přejet i přes ty spoje, nijak vám to nebude zadrhávat a krásně se rozčešou i třeba potom, když máte ty odrosty, takže díky tomu, že se to právě pravidelně pročesává, což je důležitý, tak se to udržuje i v dobrém stavu, nedělej si tam potom nějaký dredy, cuchance nebo něco podobného, což by právě potom mohlo stížit to sundávání, posouvání těch pramínků a mohlo by to hodně zničit vaše vlasy, vytrhat vlasy, takže proto je důležitý i to česání té hlavy tím správným kartáčem. A jinak žádný speciální přípravky, myju si úplně klasicky hlavu šamponem, kondicionérem, jako jsem byla zvyklá, jenom teda musela jsem si sehnat jiný, protože ta kvalita těch vlasů je jiná, než byly ty moje, nebo než jsou ty moje, takže musela jsem vyzkoušet zase trošku nějaký jiný šampony, kondicionery, ale našla jsem si to, co mi vyhovuje, ale jsou to úplně klasický. A jenom na co dbám trošku víc péči, tak dávám si masku na vlasy, protože ty vlasy potřebují větší výživu a potom po každém umytí a opravě vlasů, tak si dávám do nich olejček a hodně ho masírovávám i do těch konců, nebo dá se říct u vlasů masírování, zpracovávám prostě do těch konců. Takže na tu výživu dbát péči, aby ty vlasy se nevysušovaly. Jde to vidět, když si uděláš vysoký culík. Já si vysoký culík vůbec nedělám, to prostě není můj style účesu. Občas třeba, když jsem si to trošku takhle udělala, tak mi třeba Domča říkala, jak mi to strašně sluší, ať to nosím častěji, ale já se s ním prostě necítím. Přijde mi, že mi to ani pořádně nedrží a že mi to táhá, prostě nikdy jsem tohle neměla ráda. Já si dělám spíš nízký účesy a podle toho právě jsem si i vyžádala, jak chci udělat ty spoje, protože to je právě to, co si vy můžete říct, když chcete dělat si často ty drdoly a culíky, tak zase požádáte, aby vám tam ty spoje trošku jinak poskládaly, aby nedávaly až tak dolů, ale trošku víc třeba do toho temene, takže to potom záleží i na tom, jak vy si vykomunikujete, že chcete ty vlasy nosit upravený a oni vám to podle toho uspůsobí, takže já to mám spíš všechno co nejvíc dole, aby mi to končilo maximálně takhle tady nad uchem, protože zase nemám rád, když mi to vylejzá tady nahoře u ty pěšinky a naprosto mi to vyhovuje pro ty moje právě nízký culíky, copy a tohle, co případně nosím za účesy. Ještě mě moc zajímá, jak to ovlivňuje kvalitu vlasů. A potom ještě jsem tady měla další dotaz, jestli se při tom nošení ty vlasy neničí. Tak, pro mě je to těžký posoudit. Já jsem samozřejmě slyšela to, že někdo říká, že když se mu sunulo to prodlužko, že mě ty vlasy úplně řídky a zničený. Teďko jsem nedávno četla storíčko u Míši Bartošový, která chodí na prodlužko a dělá prodlužko. Já jsem k ní chodila předtím, než jsem začala chodit do dlouhovlásky. Tak právě, když jsem se s ní o tom minulosti bavila, nebo co jsem právě teď u ní viděla, tak je to strašně závislý na tom, jak kvalitně se to udělá, to za prvý, jak vám to udělají v tom salonu a za druhý, jak o ty vlasy pečujete. Právě jak jsem říkala, když třeba nepročesáváte, nebo nevěnujete péči těm spojům, právě tím, hlavně tím pročesáváním, tak potom se ty vlasy můžou zacochávat, můžete tam dělat dredy a zničí se vám, vytrhají se vám. Takže na těchto dvou věcech je to závislý. Já nemám žádný rozdíl, když mi ty spoje sundají, jak ty moje vlasy vypadají v průběhu toho času, takže nemyslím si, že by se tím měly ničit. Nemůžu to říct stoprocentně, protože tohle je jenom nějaká moje zkušenost a o ty vlasy se fakt starám, ale určitě se to v nějakých případech stát může, když vám to buď špatně udělají, nebo se o ty vlasy budete špatně starat, budete málo pročesávat, anebo i obojí dohromady. Nebolí tě hlava z těch sponěk? Sponek. Nebolí mě z toho hlava? Je to možná trošku, když mi to udělali, když mi to jakoby nasadí poprvý, a nebo když na prodlužku a mám to úplně těsně u té hlavy, tak třeba první dva dny je to takový trošku těsný, trošku tak cítím, ale vlastně to není hrozné, že mi to nějak bolelo, ale při tom normální nošení vůbec, o tom prostě nevím a není to nějak nepříjemný, diskomfortní, vůbec nic. Jak dlouho celý proces trvá? No, tak to není moc pozitivní odpověď, nebo rozhodně ne, pokud vás nebaví dlouho sedět na zadku, třeba teď, když jsem byla na těch nových, tak jsem tam byla 7 hodin. Ale když jdu na posun, tak jsem tam třeba 4 hodiny, prostě jenom za ten čas, kdy na ten posun jdete, nebo když jdete poprvé, tak prostě s tímhle tím musíte počítat, no, krásně něco stojí a v tomhle tom případě ten čas. A když jsme u té ceny, tak to je taky další věc, na kterou se tady mě hodně ptali,
Já nevím přesně, jaká je cenová relace, to bych vám asi nejvíc doporučila, abyste si do Dlouholásky zavolali, nebo abyste tam došli osobně, probrat to, nějakou konzultaci toho, co vy byste chtěli, jakou byste chtěli dílku vlasů, kolik byste asi chtěli toho objemu, jaký typ těch vlasů a podle toho se to všechno odvíjí, protože ten cenový rozsah může být strašně velký. Já říkám, nevím úplně přesně, ale z toho, co už mám zkušenost, tak zkusím tak nějak plácnout, že to může být třeba to první nandání, to koupení těch vlasů a nandání těch vlasů, že může být třeba od 7 do 40 tisíc, klidně něco takového, nevím prostě přesně. A samozřejmě ta druhá škála je hodně velký extrém, že byste měli fakt úplně háro, vlasy na zadek a ještě nějaký speciální, takže tohleto je rozhodně strašně individuální, proto nejlepší je zajít si přímo na tu konzultaci a nechat si to nějak vypočítat a probrat to, co vy byste vlastně chtěli. Myslím si, že to je i ten důvod, proč většinou těch stránkách nejsou ani žádný ceníky, protože prostě to se nedá přesně určit. Když byste se mě ptali přímo na cenu toho, co mám teďko já na hlavě, já mám teďko nějakých 205 pramínků, což je docela hodně, a dílku mám až na zadek, jak jste viděli, a jsou to spíš takový silnější vlasy a mám takový dojem, že hnědý teda jsou trošku levnější než blondětý, ale to teďko nevím, abych neříkala nějakou dezinformaci. A cenová kalkulace na to moje nandání s veškerýma těma službama a péči v salonu plus koupě těch vlasů, tak byla 28 tisíc přibližně cca. Ale já mám se salonem Dlouholáska spolupráci, takže mě to nestálo takovouhle částku. A tu spolupráci jsem s nima navázala teď po těch 2 letech, nebo už je to 2,5 roku. Teď se nejsem jistá. 2,5 roku. Jo. 2,5 roku, co tam chodím. Protože jsem fakt maximálně spokojená, dala bych za ně ruku do ohně a když mám možnost s nima tu spolupráci mít, tak ji samozřejmě využiju. Takže to je, co se týče těch mých konkrétních vlasů. Samozřejmě je to vysoká částka, je to velká investice, není to něco, co si můžete dovolit prostě každý měsíc, ale tohle to ani není každý měsíc, tohle to je při tom jednom prvním nandání a potom už platíte jenom za ty posuny. A ten posun potom se platí jenom za tu práci a to většinou zase to se platí za cenu toho pramínku a to jsou třeba nějaký 2 až 4 tisíce za to, že tam sedíte nějaký ty 4 hoďky a celý vám to opečovává, jasundaj, nandaj a takhle. Takže to je asi takhle a jak často se na to chodí, to jste se mě taky ptali a je to podle toho, jak vám rostou ty vlasy, jak vy se s tím cítíte, není dobrý nechat to úplně hodně přerůst, já chodím většinou tak jednou za 3 měsíce. A potom teda samozřejmě ty vlasy vám nevydrží úplně na furt, ale není to tak, že byste prostě zase za nějakou dobu si museli koupit úplně nový. Já to třeba teďko udělala, protože jsem si je dlouho neobměňovala, ale dá se to i dělat tak právě třeba konkrétně v tom salonu Dlouholáska, že postupně třeba když vám některé ty pramínky už vypelíchají, tak vám je vymění za jiný a vždycky si jenom dokoupíte ty pramínky, takže to taky potom není velká investice. Vždycky ta velká investice je jenom to na tom začátku, když si je necháte udělat poprvé. Proč má někdo potřebu prodlužovat? Vlasy rostou poměrně rychle. Tak to je zase jak u koho, ale třeba u mě osobně to není jenom o tom prodloužení, není to o tom, že bych prostě chtěla mít za každou cenu vlasy na zadek a kdybych je neměla udělaný, tak je to prostě jenom o to, že to je o ten kus kratší, ale to spíš ten objem, je to spíš to zahuštění, to, že máte ty kvalitní, husté vlasy a spíš asi o tomhle. Já jsem třeba na začátku úplně, když jsem to šla poprvé, tak jsem nešla vůbec na prodloužení. Prvně jsem fakt měla ty vlasy udělané přesně ve svý dílce a bylo to jenom to zahuštění, že prostě ten účes má ty grády a to je to, co se mi na tom líbí, protože já nikdy takový vlasy mít nebudu, nebo myslím si, že ne. Možná, že třeba kdybych našla úplně nějakou super ultra výživu vnitřnější, že by mi třeba narostlo víc vlasů, ale myslím si, že tohleto dá se nějak ovlivnit, třeba zlepšit stravou nebo i nějakýma přípravkama, ale největší efekt na to má ta genetika, takže moje vlasy takový nejsou, moje jsou jemňunký, tenoučký, takže jenom díky tomu prodlužku můžu mít takový hezký objem. Dobrý den, zajímalo by mě, proč zrovna tento salon, když má takovou špatnou pověst. Já nevím, co všechno se o salonu Dlouholáska psalo nebo mluvilo.
Dostali se ke mně nějaký informace, hlavně je to největší nařčení, který bylo na to, že do paru dávali umělý vlasy. A vím, že se to v současné době řeší, že se vede nějaký soudní spor kvůli tomu, aby se to jejich jméno očistilo, aby vyšla na povrch pravda, které opravdu bylo, protože bylo to v bulváru. A já upřímně, když jsem to viděla poprvé, jsem tomu vůbec nechtěla věřit, protože znám ty lidi, jaký tam jsou, jak to dělají prostě fakt jako s láskou, se zápalem, jak jim na tom záleží. Jak ty klientky, které jsou jako já, tak potom pro ty nemocný lidi, pro ty děti, kterým dělají ty paruky nebo ty prodlužka potom zadarmo. Takže nevím přesně, co se kolem tady tohle všechno děje a řeší, takže nemůžu se k tomu vyjádřit, aby to bylo úplně nějak podložený. Ale když budu mluvit sama za sebe, já tam chodím 2,5 roku, jsem tam maximálně spokojená, vždycky odcházím ne jinak než nadšená. A to, jak se na ke mně chovají, je úžasný, jak mi tam obskakujou, ten osobní přístup, to jsem upřímně snad nezažila fakt nikdy nikde, nejenom v salonu, ale prostě celkově na jakýchkoliv službách. A chovají se k vám prostě jak ke kamarádce, jak ke starý známý, a když přijdete na další návštěvu, tak je zajímá, co se třeba stalo od té doby, kdy jste tam byli naposled, a pamatuju si nějaký ty konkrétní věci. Tohle to je, když mluvím takhle konkrétně, tak je to v komunikaci s panem majitelem, který je strašně skvělý člověk, mě je hrozně sympatický. A z toho důvodu já nemám žádný výhrady k dlouhovlásce a nemám žádný důvod chodit jinam, protože jak co se týče té profesionality, té péče, jak co se týče toho, co mi dávají na ty vlasy, jaký mi dávají ty vlasy, jaký je ten výsledek, tak jsem nadšená, a i to, jak se ke mně chovají, jak se tam cítím v tom prostředí. Takže z tohohle důvodu bych nechtěla chodit jinam, a taky mi strašně vyhovuje to, že oni tam vlastně mají ten obrovský sklad těch vlasů, mají tam všechno fyzicky, nic vám neobjednávají. Takže když potřebuji nějaký pramínky doplnit, nebo v tu chvíli si tam třeba vybrat tu barvu, přímo se na ní podívat, něco namíchat, tak prostě je to vždycky možný. A právě nemusím si vždycky objednat vlasy, ty mi všechny nandají, a potom zase, když už s nima nejsem spokojená, tak zase objednat další vlasy a úplně to vyměnit. A to by bylo právě i to finančně nákladný, takhle jsem to měla dřív. Ale je to to, že prostě vždycky tam jenom vezmu nějaký pramínek, který mi do toho ladí, a jenom ho tam doplní. Takže to je další věc, která mi tam hodně vyhovuje. A jsem sama zvědavá, jak se to bude vyvíjet s tím procesem, který probíhá ohledně toho, jak byly nařčený prostě z nějakých podvodů. A doufám, že to dopadne dobře ve prospěch dlouhovlásky. Ahoj Káťo, jakou metodou máš prodloužené vlasy a jak dlouho? Vnímáš nějaké omezení s tím? Omezení nevnímám žádný vůbec. Prodloužený je mám celkově už asi 5 let. A metodou, zkoušela jsem už i ringy, ale ty mi vůbec nedržely, sklouzávaly, protože ty moje vlasy jsou právě tenký a jemný. A teďko mám jenom ty keratiny, a to říkám dobře. A někdo se mi tady ptal i, abych to ukázala zblízka, jak to vypadá, ty spoje. Zkusím vám to ukázat, nevím, jestli mi to zaostří. Takhle nějak to vypadá. Když se to odhalí. No, snad to bylo vidět. A právě v dlouhovlásce mi to vždycky udělají super, že absolutně mi to nevylejzá, není to vidět. A každý, komu řeknu, že mám prodloužený vlasy, tak je z toho hrozně překvapený, že by to vůbec nepoznal. A já to upřímně vnímám stejně, že není fakt nikde znát to napojení, není to nějaký umělý. A ani mi nikdy nelezou ty spoje. Jako nemůžu si, asi omezení jediný, který by řekla, nemůžu třeba dělat nějaký úplně zaplej ten, co piju hlavy, třeba nějaký francouzský copánky, to by určitě bylo vidět, nebo nějaký hodně utažený 2 copy, tak to by potom třeba taky vzadu vylejzalo. Tak to jsou asi takový nejčastější otázky, jaký jste měli. Jak říkám, že já se s tím úplně běžně jako s normálníma vašima vlasama, není v tom v podstatě skoro žádný rozdíl, ani při cvičení nebo nějaká speciální péče kolem. Nějak prostě mě to neomezuje, spíš je to krásný, super, miluju to opravdu. Je to už docela dost taková moje závislost, bez který si to nemůžu představit. A jak říkám, maximálně to doporučuju, pokud něco takového zvažujete, že třeba máte jako já nějaký řídký jemný vlasy a je to váš sen mít ty krásný dlouhý ten objem, je to skvělý pocit, určitě to dodá i to extra sebevědomí, ale neříkám, že byste si měli dělat vlasy kvůli tomu, abyste
měli vyšší sebevědomí, když ho nemáte, ale je to tak jako se vším, prostě nějaký nehty, řasy, líčení, oblečení, prostě my ženský jsme v tomhle tom takový rozmarný. A co se týče toho prodlužka, tak prostě tohle to je moje osobní zkušenost a je maximálně pozitivní. Tak jo, takže doufám, že se vám tohleto video líbilo, jestli jo, tak mu dejte palec, jestli máte ještě nějaké další otázky, tak se mě klidně zeptejte v komentářích, nebo můžete kontaktovat přímo salon Dlouhovláska s jakýmakoliv dotazama, protože vám dají i profesionálnější odpovědi než já a můžu už vám dělat třeba jako konkrétní konzultaci, kalkulaci a můžete uvažovat teda potom na základě toho individuálního návrhu pro vás, jestli by se do toho šli nebo ne. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se v příštím videjku. Pa, pa!